Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji věrnost České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás. Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Andrej Babiš koupil mediální skupinu Mafra. 6 obětí koronaviru. Během dne zemřeli 3 pacienti. Válka se poprvé v 21. století vrátila do Evropy. Dvacet let pracoval v rozhlase, pak ale přišel rok 1994 a hodně se toho změnilo. Stal se totiž tváří tehdy nově vznikající televize Nova, na které moderovala hlavní večerní zpravodajskou relaci Televizní noviny. S kolegyní Evou Jurinovou je sledovali miliony diváků. Společně se také stali jedněmi z nejpopulárnějších moderátorů této doby. Já jsem ráda, že můžu v našem podcastovém studiu přivítat někdejšího moderátora Novy, Zbyňka Merunku. Dobrý den a jsem moc ráda, že jste vážil čas. Děkuju. No a od mikrofonu zdraví a příjemný poslech i za zbytek týmu podcastu Background ČT24 přeje Veronika Malá. Sledujete ještě dnes televizní noviny? Novácký? Mm-hmm. No moc často ne. Jak moc se změnili, když už si je pustíte od té doby z toho roku 94, no, když je vidíte dnes? No určitě technika, jo, je to úplně někde jinde. Protože prostě všechno je jinak, takže to jo, ale jinak jako já vždycky říkám, že prostě je to v podstatě to řemeslo televizní večerní zprávy. Prostě to se nestatí, to ani za 50 let. Prostě takový ty základy musí být. Jo. Musí si ta dvojice si musí sednout, jinak to nefunguje. No my se k tomu, vlastně k těm začátkům Novy v roce 94, no, teď ještě vrátíme, protože blíží se 4. únor, no, v tuto chvíli roku 2024, 4. únor v roce 1994 byl tím prvním vysílacím dnem televize Nova. Když si vezmeme, že teď je konec ledna, ano, a přeneseme se o těch 30 let zpátky, co teď probíhalo touto dobou, to znamená koncem ledna, před tím začátkem vysílání na Nově, aha, před těmi 30 lety? Aha. Trénovali jsme v takových Tesco barácích, prostě a mysleli jsme, no, nevěřili jsme tomu, že vyjedem. A víte taky proč? No proč? Protože Měšťanská beseda nebyla hotová. Tam byli zedníci a všechny možní řemeslníci. A i jenom tohle, ale prostě taky jsme se báli, že to neumíme. Technicky, že tam něco klekne a nevyjedem. Jak sám vy jste to vlastně prožíval, tyto přípravy? Jak dlouho dopředu, před tím samotným startem, jste nastoupil na Novu? Přibližně. Někdy na podzim jsme začali. Takže jste měl vlastně pár měsíců do toho února vlastně adaptovat na tu novou roli. No. Co všechno se po vás chtělo? No, vyloženě jsme zkoušeli to, co nás prostě bude čekat. No. Každý den jsme tam, snad i soboty, neděle. Jak už se to blížilo, tak prostě každý den. Vy sám, protože mikrofon pro vás nebyl vlastně neznámá disciplína, ale kamera, řekněme, že mohla být novou disciplínou. To určitě. Tak co ty nácviky znamenaly vlastně pro vás? Mluva byla v pořádku, ta byla v pohodě, ale třeba z hlediska pohybu, přece jenom před tou kamerou člověk by se měl nějak tvářit, asi by neměl úplně dělat, když to řeknu velmi lidově, ksichty, tak, nebo udělat nějaký nepříjemný obličej a na to si třeba rozhlasáci v televizi musí poměrně hodně zvykat a je to novinka pro ně, protože u toho mikrofonu anonymního vlastně si můžou dělat, co chtějí. No, takže pojďme se do toho trošku vžít, co všechno vlastně jste se musel naučit nového. No, určitě řeknu, že mou velkou výhodou byl mikrofon, že jsem vlastně byl v rádiu, takže jsem se nebál toho. Ale řekla jste to správně,
že se musí držet jak nějakou prostě takovou figuru a jak hlasovou, tak nesmí se různě kroutit, že jo. Tak nějak, to se ale to nebyl takový problém. Když jsem měl ten mikrofon jako už zažitej, tak tam to se člověk naučí. Sedět rovně. No, trošičku se na to. Trošičku se narovnat. Když jste říkal, že jste se báli, jestli vůbec se to vysílání rozjede, protože se ta měšťanská beseda ještě stavěla nebo dodělávala. Dodělávala. Ten první den bylo všechno hotovo? Nebylo. Tam vždycky někdo zakřičel, tak teď ticho, půl hodiny ticho. Takže vyšli někam si dát cigáro, řemeslníci a nebyly tam schody, byly tam prkna. Mm-hmm. Takže jsme se tam tak jako... Takže studio bylo v tom Lesku, řekněme, ten, který člověk viděl, pardon, na obrazovce. No, a za studiem nebylo, už byla ta prkna. Nebyl to newsroom, že jo? To bylo provizorní... Mm-hmm. Jako studio, někde ve třetím patře, myslím. Ten taky nebyl hotovej, že jo, takovej ten prosklený, kde koukali diváci. Údajně bylo to sklo neprůstřelný. To si nadirigoval Vladimír Železný, předpokládám, podle asi nějakých zkušeností z ciziny. To nevím, to teda nevím, protože to bylo jako na úrovni, že jo, chodníku. Nevím, kdo to vymyslel, jestli přímo pan ředitel. Jaká byla ta parta lidí vlastně kolem vás, kteří jste to rozjížděli? No, všichni se těšili a hrozně, jako každý se snažil dobře pracovat sám, ale... všichni se snažili, aby se to povedlo i kolegům a kolegyňkám. Jo? Všem prostě to neuvěřitelně, prostě byl to kolektiv jako v tom dobrým slova smyslu. No. To bylo neuvěřitelné, jo? Že nikdo nechtěl, aby to někomu nevyšlo. Nikdo. Nějaký většinou, že jo, prostě různě ženy, chlapi, tak nějak taková ta nevařivost, jako já chci být lepší než ta moje reportérka. Ne, to určitě takových, ten půl rok, to bylo neuvěřitelný, taková symbioza prostě, ten kolektiv, fakt jako to fungovalo, jo. A to nešlo prostě, jo, protože jsme chtěli být jako to skutečně ta nová, jako určitě to stálo strašlivý peníze, rozjezd ty peníze, tak jsme to taky nechtěli zkazit. Já jsem vždycky, když jsem dělal ty rozhovory různý, tak jsem říkal, půl hodiny to táhnout a prostě nekazit to reportérům a reportérkám. Jo? To jsem v každém tom prostě nechtěl jsem to zkazit. A Evička Jurinová prostě tam měla ještě větší jako výhodu, protože ona dělala nějaký prostě už naživo věci v televizi tady na český. A takže to byl úplný profík. To byla ryba ve vodě. No a to byla klika, že mi ji přiřadili, jo. Protože na ní byla skutečně jako... To bylo neuvěřitelné. No. A to je právě to, že prostě, že jsme si sedli, mm-hmm. jo, jak jsem říkal. A to je strašně důležitý, když se moderuje ve dvou. Já, jestli se nepletu, tak jste ale původně měl namířeno do zahraniční redakce na Nově. Ano. Nebo vlastně jste spíš myslel, že budete redaktorem. No, protože jsem v rádiu dělal v zahraniční redakci. Kdo vás přivedl na ten konkurs? Nebo jak vás Nova vlastně našla, že jste na ten konkurs nakonec šel? Pan Vávra. Já jsem tehdy dělal... už jsem nedělal v Českém rozhlase, ale na rádiu Alfa.
to bylo celostátní zpravodajský rádio. Rádio, ano. A pan Vávra tam dělal jako šéfredaktor. Mm-hmm. A určitě to bylo tak, že mi, já jsem to ani nevěděl, že bude nějaká nova. A on říkal, bude nová, to určitě zkuste jako ten konkurs. Jo? Jak vždycky říkám, konkurs, že? Žádný casting. A, takže ten vlastně za všechno může. Protože tak jsem tam šel, jakože že budu v redakci zahraniční. No. No a pak už to... No a pak byla ta bomba, že jo, když tam seděla takhle ta konkurs, a to bylo jako Formanové, jako konkurs, mm-hmm. Znáte film. Ano, ano. No, takhle tam sedělo asi 6 jako těch manažerů a já už nevím, kdo to vyřknul a říkal, tak pane Venuka, my vás tak vidíme na večerní zprávy. No, do večerní zprávy, do redakci zahraničí. Ne, jako moderátora. No, to ve mně teda hrklo, protože jsem věděl, co to obnáší, že budu najednou někde jinde. Mm-hmm. No a tak jsem si nechal, tuším, 10 dní na rozmyšlená. A tak jsem oběhnul taky asi 10 kamarádů, novinářů většinou, nebo z rádia. A tak jsme to probírali v hospodě, co s tím, kamarádi. No, tak je to na tobě, že jo, ale jako je ti úplně jasný, co se stane. Jako ta nova bude dobrá, jako bude tam miliony diváků. No dobře, no tak co mi radíte, no to do toho musíš jít, to musíš dát, to je životní prostě šance. No, tak jsem opravdu těch 10 dní a řekl jsem, že, ale opravdu jsme to probrali všechno pro a i byli i proti, prostě právě, mm-hmm. že já jsem zvěděl, uměl jsem prostě rádio, že jo. No. No, takže to takhle to, no a pak už to fičelo. V zásadě jste jim tím pádem odpovídal jako takový určitý tip, na toho moderátora? Asi určitě, no. Určitě. Je možné tím pádem, kdyby se tam objevil někdo jiný, že byste třeba to místo nedostal? Že byste opravdu byl tím redaktorem v té zahraniční redakci, jak jste původně vlastně uvažoval? Kdybych vypadal jinak? No ne vy, ale kdyby se tam objevil někdo ještě další, no. Kdo by vlastně splňoval tu jakousi představu, jak by ta moderátorská dvojice asi měla fungovat a vypadat vlastně. Takže to pak mohlo možná dopadnout třeba jinak. No, ve vší soukromí, jako byl, já si myslím, že jsem tam, se tam hodil nejvíc. Mm-hmm. Tam bylo, já nevím, desítky lidí, i tady z České televize, jako, ale prostě asi si mě opravdu, třeba i ten režisér Krejčík, jako, taky radil prostě panu Vávrovi a taky mu asi, myslím si, že určitě taky Vávra určitě nechal na Krejčíkovi jako velkýho machra, že jo, profesionála. Tak to taky asi byl velký. No, určitě to bylo takhle. No. Já si myslím, že prostě tam asi lepší nebyl. To je krásné slovo. No. Nicméně, když jste potom do toho už jakoby vběhl, ano. Už jste na tom začali pracovat, trénovat, připravovat to, blížil se ten start. Tušili jste už v tu chvíli, že opravdu děláte televizi, která bude lídrem trhu? Že to bude taková bomba, jaká to potom v těch 90. letech byla? No to už, na to nás ředitel Železný právě upozorňoval, že musíme být jako jasně, ale ne jako o pár procent, ale jako úplně lídr a dlouho nic. Jo. No, ne, to jsme věděli, že musíme být nejlepší. Jako. Ale to byla klika. To... Ale jedna věc je vědět to a snažit se toho docílit. Samozřejmě. A druhá věc je potom, že teda ten divák opravdu zareaguje a stane se to a ta sledovanost je opravdu veliká. No a já vám něco řeknu.
To nebylo hned, ty 3 miliony. Vůbec ne. V únoru se začalo. Mm-hmm. Tak já bych řekl, tak květen, červen, to třeba to překročilo ten milion, druhej, tak někdy v létě a na podzim třetí. To nebylo hned. No ale i tak je to rychle. To je vlastně no, půl rok. Jo. A 3 miliony vlastně v dnešní době už žádná zpravodajská relace nenasčítá. No, spoustu lidí už tehdy byla zvyklá prostě na tu českou televizi. Jako stylem těch zpráv, všechno možný. Že to je takový seriózní, nic jim neuteče. To nebylo, jako, než přešli jako k nám, jako na Novu. To vůbec nebylo jednoduchý a řekl bych, že měsíc, dva, to byla bída, jako já nevím, tak půl, ani ne milion. Já to nevím, já už si to nepamatuju, ale nebylo takhle strmý. Ale na tehdejší dobu vlastně ten ani ne milion ještě bylo v podstatě malé číslo, to spíš to dáme do toho kontextu, ano. Protože v dnešní době už je to zase trošku jinak, před televizí je víc a ty diváci se rozloží vlastně do většího počtu, k většímu počtu vlastně stanic a kanálů. Mm-hmm. V tom toho 4. února vy jste vysílal, tehdy jste ještě neměl jako parťačku Evu Jurinovou, tehdy jste měl vlastně jinou kolegyni. Stáňu Vanatovičovou. Přesně tak. Jak se vám vysílaly ty první zprávy na úplně nové televizi? No, nebylo to ono. Jako byli jsme příliš nervózní, Stáňa taky, to jako... Ona byla velmi dobrá herečka, velmi dobrá. Točila 50 filmů. To jsem si pak teprve uvědomil, jaká byla dobrá herečka. Ale to už Stáňa věděla, že to není její parketa. To už Stáňa věděla. No, takže myslím, že tam byla květnu, červnu. Mm-hmm. No nicméně ten první den, jak to proběhlo? Byli jste nervózní, byl celý ten tým nervózní, no, nejenom vy dva. No. Za tím sklem prostě byl celý ten management a my jsme byli strašně nervózní. Já nevím, prostě strašně. Nezdravě. Já jsem taky v těch rozhovorech říkal, nervózní musí být. Takový ale ten co nesvažuje. Protože to, jako, kdo to bere, kdo řekne, že není... Po 10 letech večerních zpráv a nemá žádnou prostě trému, tak lže. To není možný. A nebo to prostě není správně. Nerva musí být. Jako to je bez debat. To musí být. To musí být, ten člověk musí být úplně, jede prostě. Těch půl hodiny to zvát. Prostě to nejde. No, nervózní jsem byl po celou dobu. Akorát už jsem si víc samozřejmě věřil vedle sebe Evičku Jurinovou a tak dále. Ale ta nerva taková byla vždycky. Slavilo se třeba toho ten první den, jakože teda zvládli jsme ten první den? No jo, to byl velký mejdán. A hned po zprávách nebo až večer později. Já si doteď pamatuju, protože si to pamatuju vlastně, už jsem... byla na konci základní školy, tehdy vlastně v těch 90. letech, že jsme doma koukali na obecnou školu, jako na ten hlavní večerní film, vlastně v tom programu. Mm-hmm. Tak bych si právě představila tu party potom, jakože ten první vysílací den se vlastně zvládl, proběhl. Já už nevím, to bylo v nějaký vinárně a bylo tam asi 100 lidí a... Já už si to nepamatuju ani, kde to bylo, ale bylo to velký a to trvalo to taky dlouho, já nevím, určitě do půlnoci. A já myslím, že jsem první 4 dny jsem to, takže jsem ani nemohl do rána. Ale jo, ale velký nadšení, šampáň, to bylo velký. Spadla z vás ta nervozita? No taky. Aspoň taková ta... Ta svazující. Ta svazující. No, určitě, že to prostě vyjelo a tohle. I když
já se pamatuju, kolikrát se stalo v těch prvních měsících, že já nevím, jsme něco ohlásili, že jo, nějaký studio, ono vyběhlo něco úplně jiného, takže já jsem říkal, no, tak to nebyli Bulhaři. Prostě oslý můstek. Protivládní demonstrace 100 000 v tom, ne. No, prostě tak. No, takže se to museli tokle, museli jsme to, a mezi tím to tam nějak, tu kazetu tehdy, že jo. No, tak to se stávalo velmi často, ale už jsme si na to zvykli, a nebo čtecí, že? Takže my jsme měli samozřejmě papíry, protože najednou čtecí udělalo pink. A bylo pryč. Takže papír a hlavně jsme si to asi tak 10krát jako samozřejmě to ty čtací, teda ty studia nebyly nikdy dlouhý, já nevím, 10 řádek, jo. Ani ne, 8. No. Ale to byly takový, ale pak už ne, pak se to... Musím říct, to bylo hrozně důležitý, že k nám přišli profíci z České televize. Režiséři, kameramani, střihači, zvukaři. To by jsme byli nahraný, jako úplně, protože kde je vzít jako televizní profíky, že jo. No, ty nám to neuvěřitelně pomohli, že jo. Do dneška na ně pamatuju. A ty úplně taky do toho vlítli a taky chtěli prostě, aby ta Nova byla nejlepší, jo. To nádherný, jo. Nádherný. Jak do toho všeho vstupoval Vladimír Železný? Jako ředitel a možná mozek celé té stanice. Na tuhle otázku jsem se těšil. Pan ředitel po televizních novinách několik měsíců, možná půl roku, po televizních novinách tam byl a samozřejmě byl kritický, skoro nechválil, já bych řekl skoro vůbec, ale říkal, jak to mělo být. Měl neuvěřitelný, já jsem si říkal, tak já jsem dělal zpravodajství v rádiu, já nevím, 20 let, tak a on měl pravdu. Akorát prostě ještě i ty reportéři a prostě to neuměli. Ale měl pravdu. Takže já jsem si říkal, pane, jo, tak pan ředitel prostě je neuvěřitelný odborník na zpravodajství. On teda rozuměl všemu v televizi. Opravdu, že jo, opravdu. No, tak takhle. To byla dobrá otázka. A on tam byl po každý takovou 15-20 minut, to tam museli všichni naběhnout. A... No jo. Při těch přípravách radil se třeba se zahraničními experty, na co klást důraz? Já vím, že třeba Nova byla jedna z prvních, nebo vlastně u nás byla první stanicí, která do reportáží zaváděla stand-upy. Jo. To vlastně Česká televize v té době ještě příliš v těch reportážích nedělala. Ano. Takže on vlastně měl vysledované ten newsroom, vlastně, který byl za tím sklem, tak to byla vlastně další taková inovace, kterou ve světě třeba vidíme, ano, ale v tom českém prostředí ještě nebyla tak úplně zakotvená. Přesně tak. Řešil to s nějakými třeba experty ze zahraničí, kteří mu třeba tyto nápady radili, nebo to? Já myslím, že... S tím přicházel sám. Já myslím, že CNN. Oni, i my jsme, jako oni vždycky tak tři, čtyři tady byli, třeba já nevím, měsíc, dva a radili nám, jak právě dělat ty stand-upy, že jo. No, to jo. Jako i moderátorům, že to je takový kotva, ten moderátor, ten je 80% prostě musí být vynikající moderátor, když jsou vynikající reportéři prostě a všechno. A špatný moderátor, tak pozor, tak to všechno padá. To jako se nevytahuju. To je nějaká taková... Tak to je.
ten moderátor je taky nejlíp placený, to nevím, jak to bylo u nás, to my jsme nevěděli, kolik kdo co bere, což je dobře. Jo, to jenom plodí nějakou nevraživost. Byl to přísný šéf, to už tak vyplynulo i z toho, co jste říkal, ale byl to takový ten jako hybatel těch věcí, nebo třeba věčně nespokojený šéf, jak fungoval v tom týmu? Pan Želez? Bali se ho třeba, nebo ostatní? Ale ne, to ne, to ne, žád. To ne, to určitě ne, to určitě ne, protože jsme věděli, že neblafe, že prostě tak to má být, že on to ví přesně, jak to má být a prostě tak proč bychom se ho báli, protože jo, horší by byl ředitel, který to moc nerozumí a jenom řve, ale pan Železný prostě byl profík. Vy už jste mluvil o Evě Jurinové. Ano. Vlastně ta vaši moderátorskou dvojici doplnila vlastně po zhruba 3 měsících toho vysílání, ale pak jste spolu vlastně vysílali zhruba 5 let nepřetržitě a byli jste tvářemi té televize vlastně jako dvojice po poměrně dlouhou dobu. Co je na té symbioze těch dvou moderátorů to nejdůležitější? Musí věřit tomu, že když tam dojde k nějaký krizový situaci, tak ten druhý ho podrží, ví, jak tu krizi jako zvládnout a tak dále. Jo? A ne, aby se tam hroutil ten druhý. Jo, že to je strašně důležité. A to je prostě i to, vlastně, na co jsem se chtěla zeptat o chvíli později, i takový ten small talk svým způsobem mezi těma dvěma moderátory. Jo, jo. Do jaké míry třeba jste si to vymýšleli sami až v tu danou chvíli, anebo do jaké míry jste se třeba to domluvili dopředu, nebo jestli to vyplynulo prostě až před tou kamerou. A vlastně to vycházelo i z nějaké vaší vlastní znalosti jeden druhého, co tak ten druhý asi může odpovědět a řekli jste si to hned. No, nevím, jestli myslíte třeba ty studia, moderátorský, to ne? Studia ne, ta jsou napsaná, ale občas je tam takový drobný dialog mezi těmi moderátory, takové jenom jako, že poškádlení, řekněme. Jo, tak to jsme si moc nepřipravovali. Jo, ale to jsem většinou jsem byl jako takovým hybatelem prostě těch neuvěřitelných jako nějakých oslých můstků a tak dál. To mě to hrozně bavilo. Že i Evička se kolikrát rozesmála. To je dobře. A nebo to v tom newsroomu prostě se ozval neuvěřitelný řev smíchu. Tak to bylo krásný. To mě bavilo hrozně. Hrozně tam byly, já nevím, Kanda utekla z klece, ale Bulhaři vyšli do ulic protivlázní. Prostě to bylo nádherný, jako takových takovýhle blbůstky to, ale věděl jsem, když i takový ty reportéři vybuchli, jako to, takže to, navíc jsem se vždycky Vávry zeptal, jestli to nebylo přes čáru, jo. No. To jsem se vždycky zeptal. Ale na to vlastně já jsem se ptala, že to musí být odezva od toho druhého. No. Že právě to dokládá tu symbiozu těch dvou, kdyby Eva mlčela, tak by se to třeba tolik nepovedlo, jak byste chtěli, když by tam ta energie vlastně nějaká mezi vámi nebyla. Jo. Říká se, ale nevím, dočetla jsem se, že Eva Jurinová chodila relativně pozdě na ta natáčení. To je pravda. Já bych řekl, že chodila tak 5 minut před půl. Takže, ale samozřejmě to odpoledne už si ty studia prostě tam byla, jako. Ale odešla, já bych řekl, to už dneska můžu prásknout, tak v 5:30 do maskérny a přišla za 5 minut půl. Ale to je v pohodě, jako. Takže já jsem tam byl tak 10 minut v tom, co by ze mě tam mohli dělat.
Takže já jsem naopak nechtěl, oni nějaký jsou ty vždycky ty čísla jako těch pudrů, já už si to nepamatuju, tak jsem říkal, já už si ani nepamatuju ten no to, ty byly taky, já jsem vždycky chtěl, jako, aby to nebylo nějak jako moc to znát, proč. No, to bylo bezvadný. Evička chodila za pět minut, no. Za pět minut zprávy. A co no. Potom vy dva jako moderátoři, těch pět minut si tam povídáte? No já jsem jako to rozdělil, protože jsem věděl, když tam bylo mrtvý dítě, že jo, nebo zvířátko, tak, že si to beru já. Nebo něco jsem věděl už, co ona jako nesnese. Nebo prostě by necítila by se. Jako, a tak to jsem si takhle tak jsem to rozdělil a ještě jsem to Evě řekl, že tohle jsem si beru. Já, je to si hodný a takhle. No a co během těch pěti minut, řekněme posledních, než se spustí ta znělka, no. Nehledě na to, že při té znělce to je i vidět, že ty moderátoři už sedí za stolem, jsou připraveni, ale občas mezi nimi opět probíhá nějaká droboučká konverzace. Jo. Co se tam tak děje v tom studiu v tu chvíli? No, to už jsme jako jenom ladili, jo. To už prostě, to už šlo jenom o to, jak to prostě proběhne a tak dále a kdo si veme. Ona se ptala, no a kdo je dneska sporťák, tak se jí to řekl, jako, tak tam taky, můžeš se ho zeptat, Evi, třeba na tohle, když tam tohle to bylo, tak jo, myslíš, ježiš, to si musím napsat, protože ona by jako sport jí nějak nezajímal, takže na to, třeba na tomhle jsme se domluvili, protože pak už nebyl to. A tam byla vždycky nějaká debata jako se sportákem. Jo. To jo, takže jsme, na tomhle jsme se třeba domluvili a bylo bezvadný. To byl že jo, Poulíček a Titlbach a Dlouhá. Ježíš, ta byla bezvadná taky. Je, ta byla nádherná. Vy jste vlastně... Ona se vždycky ano. Tak smála. Nedokáže... Ne, vlastně... Ta byla nádherná. Vy jste vlastně s Evou Jurinovou byli spolu až natolik, řekněme, obrazně srostlí. No. Až vám údajně kolegové říkali pane Jurino. Jo, to je pravda. No. To jsem neskous. No, to bylo zvláštní. No. Oni nás vzali jako prostě, jako manžele. Takhle. To nebylo, mě chtěli nějak jako... Ne, vůbec ne. Oni nás brali jako prostě to... Tak jo, když jsme, já nevím, dělali nějaký plesy nebo tohle, tak tam se to stalo častokrát. No a Vašek Jurina, ten byl zase vytočený. Ne, já to přeháním, jako to ne, ale stávalo se, no. Je dobrá historka bylo, někdy tam v Vladislavce, nevím, odkud jsem běžel, a nějaký chlapík jako v mých to asi taky 45, říká, nazdar, prosím tě, no nedělej, potkaď se zdáme. No v Čáslavi, na vojně. Já říkám, ale pane, já jsem byl v Benešově, ale ty mě chceš vytočit, vi? No a, no jak, ty jsi nebyl jako v Čáslavi, no nebyl. No a co děláš? Ale tady čtu zprávy na Nově. Pane, já se omlouvám. Prosím vás, omluvte mi to. Úplně, on byl úplně na mrtvici. Já říkám, no tak se nebudeš zhroutit, že jo. Ale to třeba znal taková... Znal vás z obrazovky, ale... Já nevím, to je pro nějakého psychiatra prostě, nebo psychologa. Prostě on najednou prostě mě nějak jako to... No, znal vás obrazovky a asi si vás zasadil do úplně jiného prostředí. Možná tam byl někde na té vojně někdo podobný. Přesně. A už to jelo. Ale to mě dostává vlastně k otázce. Vy jste pracoval hodně dlouho v rozhlase, kde samozřejmě už jste měl nějakou praxi, nějaké renomé, ale člověka není vidět, takže prostě na ulici vás rozhodně nebudou lidé poznávat. Určitě. Ta Nova tohle ale velice asi rychle změnila. Nehledě na to, že přesně televizní noviny jsou něco úplně jiného, než být řadovým reportérem, jste no, viditelnější. Určitě. Pak samozřejmě ta popularita té televize, ta tomu potom taky dodala.
Nehledě na to, že i Nova jako taková poměrně s těmi svými tvářemi uměla dobře pracovat, jak je vlastně prodat jako hvězdy. To teda jste řekla. Co jste zažíval vlastně v tomto ohledu? Že jste se vlastně z člověka, kterého na ulici nikdo nepoznával, během relativně krátké doby stal člověkem, kterého znali teda 3,5 miliony lidí z televizní obrazovky, potažmo všichni. Nova měla časopis, který měl snad 400 tisíc náklad, to nevím, jestli to někdo takhle to. A tam jsme neustále jako nějaký prostě museli neustále nějaký reportér, jako nějakou prostě v každém čísle jsme něco byli, bylo. Něco důležitýho, prostě nějaký. No tak to bylo, ale to jste řekla dobře, že ty šéfové s náma dokázali uvést, jako prostě věděli, že tam musíme být pořád někde. Taky jsme jezdili do krajů, jako jezdí třeba prezidenti nebo tak, tak jsme pořád museli, když jsme měli to volno, ty 4 dny, tak to jsme lítali po republice. A debatovali jsme. A debatovali, jako prostě to, jo, to. Já jsem to moc rád neměl, ale bylo to nezbytný, jako jo. To jo, ale moc jsem to jako rád neměl. Jako, no, jsme se půl hodiny prostě podepisovali a tak. Já jsem věděl, že to patří k tomu, co dělám. Že? To se nedá nic dělat. To herci to taky znají. Tohle. To nejde. Nemůže poslat diváka prostě někam. Když vás lidé poznávali na té ulici? No. Tak jak to člověk vnímá, prožívá? Je to jakoby příjemný pocit, nebo to i překvapí, teď nechci být nepříjemná, třeba i otravuje někoho? No, ale spíš jako to bylo příjemný, jako oni se teda, jo, ale musel jsem se zastavit třeba, ne, tak jako a to. Nebylo to nepříjemný, určitě to ne, oni jako byli to příjemný jako zastavení a chtěli prostě jenom mě podat ruku a jo, a je to vynikající, pan Verunka, koukáme na vás a tak, jako, ne, většinou to byly příjemné věci, jako to byly, hlavně to patřilo k tomu, no, prostě jsem nějak tak. Čekal jste to, že toho bude tolik? Protože ta popularita byla veliká vlastně v té druhé polovině 90. let. Ale ne tolik, jako. Nebylo to mega, jak říká můj vnuk. To opravdu nebylo to prostě tak. No ale tak jako 3 miliony diváků, rozumíte, to je prostě, to nejde prostě. To, ale jako, že bych nosil nějakou masku, nebo to ne, to vůbec ne, ale. Bylo to, nebo fotbalový mužstva jsme měli, to jsme taky museli samozřejmě jezdit, jo. To jinak to nešlo. No jo. No. Já jsem se v jednom starším rozhovoru dočetla, že vám dokonce nějaká paní do televize přivezla živou husu. To taky, ale to bylo pro mě. No, no, ano. No, to byla jedna část. Ano, živou husu, to bylo jako v tom, jak to se to bylo, boháčka, utrpení malý. Myslím. No, ta taky přinesla živou husu. No, to do vrátnice prostě to přinesla. Co jste s ní dělal potom? Já nevím, ale určitě jsem s ní něco nějak dělal. Něco. Předpokládám jinak, že chodilo spousta dopisů. No to určitě. Na to bylo oddělení tam, jo, takže jsem si to jednou týdně, prostě to byly haldy. A četl jste něco z toho, nebo zajímalo vás to, co lidé píšou? Většinou chtěli fotku a prostě nějakou, to nebylo nějak tak. Drtivou většinou prostě chtěli, než nějaký připomínky, jako to ne, většinou fotky, no. Když se přeneseme potom později, vlastně do té už druhé půlky 90. let, no. Člověk už jako vyroste z toho nadšeneckého období toho startu, jo, té televize. Ano. Ze všední to potom trošku, nebo pořád jste drželi v sobě tu linku
Že děláte něco, co je opravdu nové, přelomové, nejsledovanější? Jo, určitě to bylo jinak prostě v tom 94. než já nevím, 96. Určitě to bylo úplně jinak. Jako. Taky už se zlepšila právě ta technika, všechny ty CNG, hodně se dělali živý vstupy a tak dále. Do studia jsme si brali, já nevím, ministry, nebo já nevím, nebo nějaký ledíka, nějakýho prostě někoho, kdo byl zrovna v tom týden prostě hodně, to hodně třeba v novinách často, tak jsme si ho vzali do... No to taky, to nebylo, to bylo velmi často, no, tyhle ty vstupy, no to už bylo něco jiného. Ale tam taky byly neuvěřitelné, protože třeba živej had, nebyl to škrtič, ani jedovatý, nebo škrtič to musel být, když nebyl jedovatý. No, anebo tam bylo živý selátko. Eva odmítla, protože to selátko prostě trošičku zapáchalo. Mm-hmm. Ale to zase, no, to prostě, no, to patřilo zase k tomu. Divák to chtěl. Ale opravdu, jako. Já se postupně totiž dostávám vlastně k tomu přelomovému roku 1999, který vlastně v rámci těch 30 let Novy byl poměrně hodně důležitým. No, přelomový. Tehdy vlastně došlo k rozkolu nebo ke sporům mezi Vladimírem Železným a vlastně investory ze společnosti CME. Z čela ČNTS, která zajišťovala to vysílání, tak byl potom Vladimír Železný odvolaný a vlastně to, co mohl vidět divák, bylo, že ze dne na den vlastně vysílání Novy se změnilo, přesunulo se z Měšťanské besedy do provizorních prostor na Barrandově nejprve a tam postupně se vlastně vytvořilo to vysílání Nové v těch, řekněme, nějakých mantinelech a studiích, v jakých je dnes. Tušili jste vlastně v době, kdy jste tam pracoval, že k nějakým takovým vlastně vlastnickým, řekněme, sporům, tahanicím, nevím, jak to správně vlastně nazvat, v pozadí toho vysílání dochází? Tušili, ale tak jako detaily jsme neznali, ale nás nikdo nevyhazoval. Já bych řekl, tak polovina zaměstnanců jako odešla. Polovina. Jo, protože to, my jsme měli z ČNTS jako smlouvu pracovní, ale kvůli tomu ne, ale prostě nám to prostě nebylo to fér, aspoň nám to tak jako připadalo, někomu to prostě s radostí odešlo na Barrandov, no a bylo všechno pryč. No, ale... Nicméně tušili jste, že už to jako graduje až do takto vyhroceného sporu. Hmm. Jasně, něco jiného je vědět o tom, že se tam někde něco děje. Jo, už ale tak... že už to spěje do takovýchto vlastně rozměrů. Myslím, že to bylo v srpnu, že jo? To odpojení, no takže řekněme v tom červnu, červenci už jsme věděli, že to je otázka času. Hmm. Uvažoval jste o tom, že byste přešel s Vladimírem Železným do té nové Novy, když to řeknu, tak jednoduše. Eva nechtěla. Já jsem váhal, to určitě. No, ale pak už dokonce se přiznám, že jsem zkoušel ještě, jestli bych nemohl přejít na Barrandov. Ptal jsem se ředitelky programu a pane Veronka, to už nejde. No a bylo. Dodatečně, jakoby. Ne s tou první vlnou vysloveně. To se přiznám, jo, že jsem potom... Protože, já nevím, prostě takový hypotéka, všechno možný. Teď co budu dělat? Prostě kdo mě angažuje? Nebylo to jednoduchý. No, takže... No, to bylo, to,
to bylo hrozný období. Zaplať pánbu, potom něco na Primě jsem hodně dělal a takže pak už jsem něco dělal, ale taky v těch rozhovorech jsem vždycky říkal, že to, co dělám, všechny možný, i naživo, jako dopoledne třeba na Primě, to byl, myslím, 3hodinový živej, já už si to nepamatuju, 3 hodiny prostě, taky jsme to jsme to dělali s Týnou Petankou, to jsem rád, že jsem si vzpomněl, to byly taky moc příjemná parťačka. No, takže to, pak jsem dokonce vařil, to bylo tak, že jsem byl poučený laik, to se jmenovalo Prima Vařečka, tam byli profici z Hiltonu a takových korek, a já jsem jim koukal jako pod hrnce, a proč to takhle dělal, a proč ten rozmarín, a proč ne koriandr, a bleble, a dělal jsem takovýho jako to, protože jsem neuvařil ani vajíčko, takže, ale samozřejmě tam jsem se naučil strašně moc, ale to bylo taky dobrý, to jsem, já nevím, určitě tak 4-5 let jsem to dělal, takže nebylo to tak úplně tak hrozný, že na tu hypotéku bylo. No, chybilo vám zpravodajství, ale... Strašně. To vůbec, jakýkoliv, to, co jsem dělal po srpnu 99, tak prostě skončila éra, tak já jsem dělal v tom rádiu jedině ve zpravodajství, já jsem nikdy nic jiného nedělal. No, takže to jo, to byl konec, to byl předěl teda neuvěřitelný. Co to s člověkem udělá právě, když jste byl 5 let tak ohromně známý a vlastně jste byl v těch časopisech všude, i na titulních stránkách a podobně. Ano. A pak to takhle najednou vlastně skončí. No, není to příjemný. Ale věděl jsem, že to ne, že se nesmím zhroutit přeci. No ne, to jako jo, ale jako bylo to nepříjemný, ale... Taky první 3 měsíce to bylo skutečně na prášky pomalu nebo na alkohol. Ale pak už jsem věděl, že musím něco pořádného dělat. A věděl jsem, že prostě nic nebude tak dobrý jako zpravodajství, ale musím to překousnout. Vy jste se vrhnul ale i do vlastního podnikání potom. No. Bylo nicméně třeba i to, že vás lidé znají, jakoby z té televize, nebo ano. Minimálně vaší tvář. Pomáhá to taková jakoby známost k rozjezdu třeba nějakého vlastního podniku? Jestli se nepletu, byla to cukrárna. Cukrárna Meruňka s háčkem. Mm-hmm. Jo. Napřed v Mníšku a potom v Berouně. Jo, to určitě pomohlo. Já jsem se tam často omezoval, teda vystavil, já jsem věděl, že tam musím každý den aspoň tu hodinu. Jo, to pomohlo určitě. Ale taky, no, tak jako ta. My jsme to moc neuměli ekonomicky s manželkou, takže to moc nevydělávalo, ale jako spíš to bylo taková hra. Ale, těšilo ale, vás to, ale. Těšilo do Číky a... A taky jsem si tam rád jsem povídal si lidma berounskými hlavně. No a všichni si vzpomínali na všechno možný a tak jsme si povídali na tom. A kde to bylo nejlepší? No přeci na Nově, babičko. No. To říká někdejší moderátor televizních novin na televizi Nova. Zbyněk Meruňka, já vám moc děkuju za to, že jste si našel čas přijít do našeho podcastového studia. Já moc děkuju za pozvání, skutečně bylo mi ctí. Děkuju vám moc. Tento díl, ale i starší podcasty Background ČT24 najdete v podcastových aplikacích a ve videu v iVysílání na YouTube a nebo na Facebooku pořadu Newsroom. A od mikrofonu se za celý tým loučí Veronika Malá.